lidi, a dneska si budeme povídat o mojí další kytaře a bude to Fender Telecaster American Professional 2 RV3T SB v ceně 45 590 korun. Já jsem měl to štěstí, že to byl poslední kus a byl tam už asi rok vystavený, takže pár muzikantů si ho bralo do ruky a hrálo si tam na něj, tak jsem mu ukrcal o pár tisíc, jsem to měl levnější. Jo. Jinak jsem včera zapomněl říct k té Ibanezce, já jsem původně ani nechtěl Ibanezku, chtěl jsem prostě kytaru s dvojzratným tremolem. Tak jsem si nějakou vybral, já už teď si nepamatuju, co to bylo za značku. Ale ona mi přišla a u hlavy byl zlomený krk. Tak ty dopravci dokážou zlomit ty krky tady. Vlastně kdyby se ten krk sundali, tak máte pomalu jak baseballovou pálku pevný. Můžete s tím hledat co sklidně rozbít s tím krkem a on to vydrží, ale dopravci ho dokážou zlomit. Takže pozor, naštěstí mi ji vzali okamžitě zpátky a já jsem si ještě nějakou tu tisícovku přidal a vzal jsem si radši tu bílou Ibanezku, kterou jsme si včera ukazovali. Takže dneska si ukážeme tady toho Telecastera, pravá Amerika, tak doufám, že se vám bude líbit. Já teda jsem si konečně pořídil tady tu profi kytaru. Akorát už jsem nenašel na internetu přesně tu samou, protože s tou bílou deskou už tam prostě není, tak tohle je vlastně to samý, ale má to tu desku takovou červenou. Jo. Tak se na ní podíváme nejdřív tady na stole, omrkneme ji a pak vám ukážu nějaký obrázky, nějaký ten popisek a potom si na ní zase něco zabrnkám, abyste slyšeli, jak to hraje. Takže jdem do toho, videa prý mají být krátký, dlouhý videa nudí. A já už tak pomálu mluvím, takže rychle do toho, ať vás nezdržuju. Takže takhle vypadá moje oblíbené telátko. Ono je to vlastně klasický telátko. Kdyby tam nebyl ten nápis Fender, tak by klidně člověk řekl, že to je nějaká kopie za 2000 nebo za 3. Ale je to opravdu pravý Fender. Pravý znaky, že i tady je napsáno Fender. Jo. Tady už dali teda mosazný kameny. Oni už trošku stmavli, byli takový zlatější. Klasika, tenhle snímač, oba snímače, snímačů kobely, tónová clona, volume, úplně jednoduchý všecko. Krk teda palisandr, jak vidíte, tmavej. Nultej pražec už je teda kostěnej, to jsem rád. Já si je sám dělám, tak tady už nemusím. A klasický pendrácký mechaniky. A důležité je ten nápis, že jo. Pozor, abyste si někdy od někoho nekoupili nějakou kopii přetáhnou na originál. Vždycky se na tu samolepku, teda na ten nápis, podívejte z boku proti světlu, jestli náhodou nezahlídnete, že je to samolepka. Protože oni takhle můžou na levnou kytaru dají samolepku, jo. Dají tam klidně tady ten plech s nápisem Fender. No, podíváme se ze zádu. Klidně vám tam nalepěj i výrobní číslo, taky samolepku. Tak taky zkontrolovat pěkně proti světlu, jestli to náhodou není obtisk jenom. Jo. Mechaniky by měly mít taky Fender nápis, ale nevím, jestli je to podmínkou. Pak je důležitý tenhle ten plech, taky Fender Colona California. Teď ty novější bráchové už mají tady tu jednu stranu takovou zakulacenou. I tady toho těla, že se tam ještě líp dostanete do zádu s rukou. Jo. Tyhle ty zámky jsem si teda koupil. Jsou to taky Fender. Jo. Je na nich takhle F.
A struny, jak vidíte, jdou skrz tělo. Strkají se tam teda tady z té strany, jo. Barva, mi se tady ta barva líbí, než nějaká celá červená, nebo žlutá, nebo tak. Já mám rád tuhletu barvu. Na Jacka je tam taková prohlubeň. Jo. No a ještě uvidíte obrázky z obchodu. Taky se mi líbí, že je tady ten takový znak taky trošku kvality, když je tam tady ten hnědý pásek. No a řemen jsem si taky koupil s nápisem Fender. Prostě já mám Fender rád, takže takhle no. Tak viděli jste jí zepředu ze zádu. Teď si něco o ní řekneme a pak vám zase něco na ní zahraju. Tak a teď se tak v rychlosti můžete podívat na obrázek s cenou a vůbec nějaký ten popis, co je to za dřevo a tak. Tak já to vezmu jen tak rychle, no, barva jste viděli, to je ten Sunburst. Úprava lesk, tělo je olše, krk je javor. Profil krku C, dep C, menzura 648, jo, 22 pražců, šířka nutého pražce 42,8, konfigurace snímačů SS, single single, že jo. A model je to nějaký V, mod 2, single coil, tele. Taky se z toho moc nedozvím. Ovládání a tak dál, kobylka pevná, mechaniky Fender, hardware, chrome nickel. Důležité země výroby Spojené státy americké. Jo, takže ty obrázky si můžete klidně zastavit a celý si to přečíst, co se o té kytaře píše. No, si na ní zahrajeme teďko. Poloha snímače u krku, jo. Podíváme se na polohu uprostřed, to jsou oba snímače. Thank you.
pitvu kobylky. Takže na ty sola to je ostrý, no. To nabudíme, jo. Ta bude vrčet, no. Samozřejmě vrčí na ten single coil. Střední polohu, to už nevrčí tolik, že jsou oba snímače. Krabičky, že jo, tak se vlastně i na tuhle jednoduchou kytaru. Oni jsou ty telata hlavně jako na ten country beat, americký country, ale dá se to vlastně použít na cokoliv.
Takže jste slyšeli, já teda jsem spokojený, když na tenhle multi efekt od Zomu to moc dobře zrovna nesoluje. Ono tam těch na těch zkreslovačů je hodně. Já mám nastavený nějaký distortion. A na tu ukázku to snad stačí, že tam dám chorus. Tady v těch úplně u kobylky na tom snímači. Krabičkama, že jo, by z toho byla i dobrá solovka. Ale ty telecastery se většinou používají na tu country, prostě tam se malý zkreslení, no, hlavně kompresor, a když se to škubí ty struny, tak ten kompresor to usekává. Má to takový typický štěkový krátký zvuk telecastera, to americký country. Ale jak vidíte, tak i to solo na to by šlo. Možná i metal, se to dobře nastaví. Jo. Takže to je originál Fender Amerika, Kalifornie. Tak snad vám to stačilo. A když tak, jestli se vám to trošku líbilo, děkuji za odběr, nebo nějaký like. Tady dole, jo. Teď už jim, že to je tady dole. Takže ahoj u další kytary, kamarádi.